Zdravím vás lidi u dnešního gameplaye ze hry Minecraft a přesně z TerraCraftu. Co je TerraCraft? Ne, není to modpack. Je to speciální mapa, která je hodně, hodně reálně speciální. A sami uvidíte za chvíli, by the way, tohle není nápis Minecraftu, vlastně je to nápis Minecraftu. To je debil! Já jsem chtěl říct, že to není z bloku, že to je takhle napsaný cool, což je cool. Cože? Bla bla bla. Jeho další mapy, který možná si zahraju, když na tě tak uvažu. No. Ale TerraCraft. Boom. OK, tak načítání. No. The next day. Načetlo se to tak akorát. A tady mi to uřízlo palmu. Lomeno břízu. To je jaká džoura, WTF. Je to speciálně vygenerovaný svět, nemůžu spadnout, doufám. Přes command bloky čistě. Takže command block jde a propočítává nějaký určitý proporce. Takže vy byste neměli mít stejný safe jako já. Měli byste se spawnout jinde. Hezky pěkně! Rovnou tady vezmeme Piggyho. A takhle přesně bude vypadat i End a Nether. A to se vyplatí! A v této sérii, určitě to bude série, si myslím osobně. Protože třeba já jsem reálně, v klasickém Minecraftu nikdy nezabil Ender Draka. Takže si myslím, že tady bych ho mohl konečně pozabít prostě a připsat si ho na účet svých úlovk, nebo jak se to řekne. Takže začneme takový klasický začátky. Asi tady úplně nepostavím nějakou gigantickou vesnici, protože 2D přece. Ale chtěl bych v téhle sérii teda porazit Ender Draka, což jestli to bude takhle ve 2D. OK, tak to bude mega těžký, si myslím. Tak určitě. A přemýšlím, co bych teďko nejradši chtěl najít a jakoby nejradši, jde, nějaký mikrolagy mám. Smoke coming out of somewhere. Máme dřevo, takže v pohodě. Nějaký jídlo máme taky, že se koukneme do kejvky. Dobrý, tak tohle je celá kejvka. Sakra, mě tak irituje, co? Nevím, co je pode mnou. OK, what? Špatný tech šerpek? Dobrý. Už jsem si říkal, co to je za duhový dřívko. Jo, vlastně, tady by mi mohl fungovat i ten můj. Konkrétně animace, ale faithful. The next day. Chtěl by to najít uhlí, ale tam něco není. Ale dobrý, že nemusím kopat vlastně nějaký tunílky, když budu hledat diamanty, protože já vlastně budu kopat tam rovně. Kopej. Zase mohu udělat kamenej krumpáč rovnou, když už mám toho kamene tolik. Pojď. A takhle. Takhle. Myslím si, že meč nebo tak něco prozatím mě nepotřebujem. Byl by dobrý najít kejvku. Nevím proč, ale furt mám nutkání mačkat kvéčko a vyhazovat si ty itemy z inventáře. A tam je i lava, to vypadá. I like lava. Pojď. Dobrý, že takhle se podívám a vím, že tady je rovná stěna, že? Tak. Něco tam minimálně svítí. A když na tím tak uvažuji, jak jsem si ten meč mohl udělat. Well, no fucking shit. OK, tohle železa je tu docela dost. Dobrý, tady ještě dva kousky. To tady ho bylo hodně, kolik máme? 10. By the way, je to verze 1.16.5, nevím, jestli jsem to říkal. Takže tady ještě nejsou takový ty extra orečka, ty rudy jak jsou. Teď mám 1.17, určitě každý ví, o čem mluvím. Já nevím už. Přemýšlím, co teď mám potřebu. Buď 3 diamanty se mi asi moc nehodí. Já mám 10 toho železa. Mám nějaký dřevo? Mám dřevo. Já potřebuji uhlí. I hned co najdu uhlí, dám přepíkat železo. Já jsem se tak strašně lek. Ale úplně mega. Jseš úplně retardovaná. Úplně. No to ve videu asi nebylo slyšet, protože já hraju s vypnutýma zvukama na video, protože já u toho poslouchám písničky. Do prkené ohrady. Jako lekl jsem se jako prase, no co se budem. Yeah, that's pretty true. Máme další cripple za mnou.
Ní. Co to jako je? OK, tak v pohodě, no. Takže jsme asi přišli o všechny... Já se spomnu taky jinak vždycky. Asi o všechny itemy, takže OK, no. Já jsem tak happy. Všechno bouchnu do medvěde a... Bude to konec. OK, takže jestli takhle to budu chtít zabít enderdraka, tak myslím si, že... Nebo spíš tímhle tempem se k enderdrakovi dostanem, tak... Když je jeden enemák a není to skeleton, tak je to v pohodě. Když je to skeleton, tak je to trochu v pytli. Ale v rámci mezi je to taky v pohodě. Tak určitě. Tak. Nekoukat na endermana hlavně. V pohodě. Oni se vlastně na listí spawnovat nemůžou, takže ono to bude asi nějak upravený, aby se mohli spawnout na listí. Ale Minecraft jako sám o sobě to bude bugovat. A kvůli tomu se spawnou většinou v listí. Nevím, proč jsem tam pokládal tu hlínu. Asi for fun. To mě zabije. Zneužijeme to, co mi hra nabízí. Já mám půl střednička. Jestli tam dole je tma. Malinko se obávám. Já jsem imbe. Okej, okay. A znova, hej. Prostě jediný můj úkol je jít dopředu a neumřít u toho. To je debil, no tak to jsem neviděl. Dobrý, a teď už jakoby je den, takže v pohodě. Já si pak musím... jakoby... Je to tak 3 minuty, možná 4 minuty od toho, co jsem umřel, takže... Se modlím trošilinku, že... Modlím se trošilinku, že to tam zůstalo, ale... Zároveň o tom i trochu pochybuju. Pojď. Tady je ta lava, tady ještě níž. Tam je voda? Dobrý, všechny itemy. Očkej, tam je voda dole. OK. Máme všechny itemy? Jo. Naštěstí, to já jsem tak rád, že nemusím začít od začátku. Ne, že bych u sebe měl nějaký jako... úplně epický, legendary itemy, ale... Ztráta je to i tak dost velká. Dobrý, takže jediné, co můžeme zase dělat, je kopat. Boží světlo. Herobrainovo prase, v pohodě. Co to kurva je? Vajíčko. Teď se to zase bude mikrosekat, protože... objevujeme nový prostředí, jasný. Rostou tady vůbec stromy, když na tím tak uvažu? Ne. To by mě docela zajímalo. Krávy. Ovce určitě budu potřebovat. Krávy asi jaký rovnou vezmu. Tak. I když možná tady... Já se tu možná i ubydlím tady. Já bych teda nejradši chtěl najít vesnici, ale... Já jsem ohledně vesnic trochu skeptický tady v tom. Ale vesnice se tu asi spawnat nebude, protože pochybu, že bych měl takovouhle smůlu. OK, mám gigantickou smůlu. Pojď. Prase. Něco hodně vysoko. Bambus a jo, to je jungle, OK. Melouny, OK. Já jsem se jako toho ptáka. Jak prostě jsem dříve hrával Minecraft čistě bez těch zvuků, tak já neznám ty zvuky, takže tady teď ho zapíštěl na mě, tak... Jo, by se říct, že se budu muset vyměnit trenky, no. Při hraní Minecraftu, lol. Dobrý, tady na mě nikdo nemůže. Krafták jsem tam nechal, protože jsem převelice inteligentní člověk. A tohle udělat co? To udělat pevný dveře. To já nechci. Chtěl by to sekeru, když na těm tak uvažuji. Ale vykopnu tady tyhle dva bloky. Stále na mě nikdo nemůže. Nice. Dveře. A až tady na mě někdo může. A náš první domeček je hotový. Tak jo, tohle je pro dnešní díl teda všechno. A v dalším díle bych se určitě chtěl podívat na nějaký farmy. Nějaký základní farmičky, já se nechám přepecat to železo teďka off screen. A musíme se nějak udělat farmu.
přemýšlím, jak ji uděláme, ale asi žebřík nějak, uvidíme, to vymyslíme. Doufám, že se video líbilo, jestli jo, tak nezapomeň dát like, popřípadě odběr a nejlépe, když budeš sdílet tohle video, protože mi to nejvíc podpoří, když tvůj kamarád dá taky odběr, protože do konce roku chci mít 1500 odběrů, tak doufám, že mi v tom pomůžete. A u dalšího dílu zatím, čau čau.